Takže čau lidi, dneska to bude video, když budeme asi procházet tady naší liberecký vozovně tramvaje. Nevím, co tomu mám říct víc. Tady tu tramvaj vidím taky pořád jezdit, koukám, že teď nejspíše mimo provoz. Já koukám vysokopodlažně na velkém rozchodu. Můžete zatím dát like, odběr. A nemačkejte odběr, jestli už ho máte, protože byste ho odebrali, že jo? Napište komentář. Ale můžeme jít na to. Kliko. Teď vidíme palubovku, co nová, to jo. Takže to jsou té trojky. Pěkná palubovka. Jak to vidíte, takhle. Jak jestli byste se chtěli podívat do té liberecké nejnovější tramvaje, tak to máte smůlu. Ale koukám, tramvaj bílý tykvy. Já bych tramvají bojem třeba, aby se s nimi nepropad. Takže asi totální blbost, ale to nevadí. Jestli chcete, tak se můžeme jít podívat i pod tramvaj. Tady vidíme nádherně podvozek té trojky. Tady vidíme jaký kabeláže. Tady vidíme pluh, nebo co to je. Teď si ukážu nízkopodlažní tramvaj. To je všechno normální. A tady úplně nic. Takže můžeme jít zpátky. To je trošku i horodový, to co si budeme říkat. A tohle video asi teď ho natáčím v neděli, takže nice. Tady vidíte dokonce tramvaj ještě prostě bez náhonu, bez ničeho, prostě jenom podvozeky, jak vypadají. Tramvaj teda ještě není hotová vůbec. Tady máme naše ty domy, tady nemůžou být v provozu. Takže radši jenom do nich nakouknu, protože se bojím, co to se mnou nepropadlo. Že... Jak oni spolu to jdou domů, ale trošku se toho bojím. Jak tady to je docela dobrý kvalitě tohle video. Už jako si taky nestěžuju. Tady máme naší nejnovější tramvaj, ale to se necháme nakonec. A nebudeš to přeskakovat. Tak. Máme další té trojku, ta je taky na velkém rozchodu. Tak. To vidíme nádherně palubku. Je rychlost, ale takový naše blbosti. Hoď se má i klimu, nebo co to je. Máme čísílko, že jo, tady to všechno známe, liberečáci. Takovýhle blbosti. Tady máme pingvín tramvaj. A tady máme ještě nejnovější tramvaj. Tady máme naše nejnovější tramvaj. Trošku prokletý. A je zavřená, takže se do ní nepodíváme. No to ukážu takhle. Nějak tak vypadá. A za 20 let si počkejte. Já s tím pojedu. Si na kanálu bude žít, což velká pravděpodobnost, že YouTube chcípne. A nebo lidstvo vymře, ale to nevadí. Vlastně vadí, no to je jedno. Vidíme zadeček. Tak, teď to trošku proranujem. Kdo se ještě do pingvín tramvaje. Taky už nová palubovka. A nízkopodlažní.
Sice můžem projít. No, na kočárek, teda na kočárek, na vozejček. Konce ohromná gamble věc. A to by byl konec toho videa a...